Největší sportovní akce Hradecký půlmaraton i maraton a také běh proti rakovině přilákal do Hradce Králové přes 2350 závodníků ve všech kategoriích. Opět se ukázalo, že Hradec Králové je skvělé místo pro uspořádání tak velké sportovní akce, která každoročně patří mezi nejlepší v celé České republice. Velkým překvapením byla nad očekávání velká účast závodníků v nesoutěžním charitativním běhu Kinspan běh proti rakovině, kterého se zúčastnilo 628 běžců a do fakultní nemocnice Hradec Králové tak na onkologickou kliniku putovalo více jak 446 tisíc korun. Počasí přímo vybízelo ke skvělým sportovním výkonům, i tak ale zůstal rekord trati nepokořen. Díky rovinatému terénu ale spousta běžců zaznamenala své osobní maximum. Nejrychlejším mužem v závodě ČSOB Maraton Hradec Králové byl David Pecina. Nejrychlejší ženou pak byla Iva Pachtová. Mezi půlmaratonci v závodě All-Fin Car Hradecký půlmaraton dominoval Milan Janoušek a nejrychlejší ženou byla Monika Hloušková. Akce každoročně potvrzuje svoje kvality a také to, že velké množství běžců neváhá za tímto závodem přijet do východočeské metropole ze vzdálených míst Česka.